Takže čaute vy bosové, dneska tady máme znova Dotu 2. A tentokrát si zase zahrajeme turbíčko hezky ve stylu. Rovnou si jen tak jako budu přemýšlet, koho si vezmu. A mohl bych si, asi bych si mohl vzít, jako. Asi jakože, když ho nezabanujou, tak bych si mohl vzít Anti-Mage. Such sorcery shall not prevail. Nebo, jestli ho taky nezabanujou, ale toho jakoby moc nebanujou, protože je jako takový, nevím, nedá se moc rád jako v turbíčku a je to Alchemist. I'll be the catalyst. Já ho hraju teda jakože normálním, ale tak jako viděl jsem taky hrát lidi Alchemista jako v turbíčku, ale jakoby není to moc dobrý, protože on potřebuje čas, tenhle jako hrdina, aby byl dobrý. Takže asi spíš ten Anti-Mage, nebo bychom jako mohli, ještě když na to tak jako koukám, na ty hrdiny všechny, tak jako bych mohl ještě si vzít tady Shadow Shamana, protože toho hodně dobře umím, jako s tím hraju skoro pořád, dalo by se říct. Takže asi tak, že asi si vezmu Shamana. A nebo prostě nějakého kouzelníka asi, jako na tu blízkost je to prostě. Já moc jako na blízkost nehraju. Já tady mám jako hodnost 5, tady mám jenom na jednoho, nebo 1, 2, 3, no tak jako na 3, no, a jako kouzelníky mám 1, nebo jako to se dá taky jako říct, jako že to je kouzelník, ale jako ne, to je jako prostě nevím, no, ne to tak napůl, no, je jako 3, no, prostě je to asi stejný, ale a prostě radši hraju s těma kouzelníkama. Já ani jako moc neskouším nový, jakože, takže prostě já hraju s tím, co umím. A nebo bych si mohl vzít úplně jako to, co nehraju vůbec. A byl by to Technis tady. Byl by to tady ten. Protože on je docela jako dobrý, si budem. Je hodně dobrý. Takže asi zvolím tady toho, no. Možná tady to bych si mohl dát pryč. Takhle to vypadá líp. Ale tak zkusíme ho. Proč ne? Nebo jakože, když dělám to video, tak jakože mohl bych si vzít někoho, s kým umím, protože samozřejmě nechci, aby to video bylo jako nudný, že dostanu 0-10 a půjdu jako a skončí zápas. Takže, jelikož tady tu bannem a půjdem doprostřed s Lynxem a ne do prdele práce s tím čurákem. Dobrý, tak já jdu po stranu a vezmu si asi Shadow Shamana, no. Že ten Cripple mi ho vzal, tak proč ne, no. Kupíme 2 many a 10 seconds remaining. tady to 5 kupu. seconds remaining. Já to většinou nevidím, že jsem pade slepej, že tady to kupu. Clockworka, to občas taky si zahraju, ale není moc dobrý, je to takhle, když chceš vyžírat killy, tak je dobrý, protože tam má tu dýmovnici, že jo. A jinak jako vůbec. Tak já nevím, tak já si beru Swipe. No víš co, nejlehčí, jako mě to je asi pravděpodobně jedno, jako jaký
jako prostě, já na to nehraju, tady na to. I accept your guidance. Prepare for battle. OK. Yes. On si koupil tady to, nebo koupil, vzal. The spirit moves me. Já si na Shadow Shamanovi jako první kupu, nebo jako kupu, já jsem debil, já 30 to prostě, seconds to battle. prostě jako odemknu za schopnost, tak si odemknu vždycky tady to držení, protože mi to přijde asi to nejlepší z těch tří, nebo jako z těch 4. Nebo ty hadi jsou taky hodně dobrý, ale As the shade direct, a ještě rychle to stihnu, ne, za 10 I sekund. go. Tam podle mě někdo bude, ale tak jestli tam někdo bude, tak na to seru, jako, prostě. A není jo. I Má- speak for the shade. A jen proč sem nechodí, tady vždycky zadarmo ty, jako ty runy, prostě. To úplně zadarmo, jako no, tak Granted. co už tady to jsem dal úplně jak debil, no, ale Of course. tak teda až, no to je jedno. I hear. So No, say dobře. the spirits. Je tady 2 na dálku, což je jako docela špatný, ale ne, Let it lead you. vole. Jdi do prdele, šulin ty vole. Shade, Trošku asi guide me. přidržíme ty vole. Tak ale pojď, on zdrhne prostě, no, tak to vole. S nima to tady nepůjde, vole, to je prostě debil, vole. Jo. Shades, guide me. Dobrý, nevadí. Nevadí, Ah, moto ati. nevadí. Walk your death. The spirit moves me. Zápik, ale... Jenže on mu to nic neubere, že jo, a já mám celou manu jako pryč. I accept your Prostě, jako to by on musel útočit trošku jako víc, než jako útočí, Let it jo. lead you. Třeba on je úplně postižený. Jako co dělá teďka? I hear and obey. To je debil prostě. Dobrý ty vole. Ty vole, ty chlape, ty vole, ty vole mají dostat Nobelovku, fakt. As you wish. Yes. Ach jo, vole. No tak vyhyluje se, no, protože tady debil, vole, kdyby tady furt u mě byl, vole, tak by ho chytil. Jenže on je debil. As the shade direct. No vole, frajer, Sigma. Jo, to je debil. You are heard. I hear. Dobrý, máme jakoby oči. To je dobře. Tak dělej, ale! More, tak co on k němu jde na metr, ty vole? Co to je za debilka, vole? A teď chcípne na věž, ty vole, skoro. Debil, ty vole. Fakt, to jsou ty kreténi, ty vole. Nemá manu, vole, no se nedivím. Ale tady ten kripo, vole. Granted. Koupíme boty. No, vole, ten mě tady bude strát, vole. To je debil! As you wish. The spirit moves me. No, jak... No, má 6. Kde ji vzal, ty vole? No, vole, frajer. Zabil. Zajebal. Granted. No pojď, děláš frajery. Dělej, ty vole, klopka, vole. Debilní, vole. Kreten, ty vole. So Může oni super vím. Of course. Kde je? The shade. Debil! No vole!
Ripple, tak jsem asi mrtvej, ne? Ty zdechlino, zdechlá, vykurvená. Mrzko, zdechlá, chcípla, vymrdaná, vole. No, teď to zabije, vole, no, ty bílej. Ach jo, ty vole, jak Ripple má hrát, ty vole. Zabiju, vole. Your bottom tower is under Čo, attack. jak to, že jo, já jsem to vykopl celý. I accept. No, nevadí. Já ho viděl, ale tak to by jsem musel jít, víš. You No. are heard. Yes. A co na mě pípáš, vole? Bazerán! O, vole. Cítni, vole. I hear. Už je tady, vole. Už je za stůl. Šroťák. Má level 4 a level 5 teprve. So say the spirits. I accept. Teď tu. Frajer, zabil. Kokos, co si zajebal. Já jsem ale mrtvej, vole, skoro. No, vole, to ti nepomůžu ti, protože jsi škreten. Tak asi, vole, nebudu pomáhat, ne, vole. To byla smrt, když jsou tady tři, vole. Radiant structures Za to are někdo přijde. fortified. To jako Tinker, vole. Nebyl jsem. Technič by se mohl přijít, jakože. Sorry, ale má level, vole. Za něj na něho nechci koukat. Your top tower is Má level under 11, já mám level 5, už 6, no hurá. You Amerikáno. Já vím, že to je čistá smrt. The enemy's middle tower has fallen. Oh shit. Oh shit, OK. OK, tak nechci po nějak vykrát. Dělej. OK. Dělej, GG. Your middle tower is under attack. Dělej! Kde seš? Ty amerikánský kafe, vole. No, vole. Sorry. Aspoň, že tak. Aspoň, že tak. You are heard. Ty vole, zastaj ten, vole. Rachejtle, ty vole. Z prdele, vole, vylezlej. Nechtěli. Nechtěli doma, vole. Yes. Jíst. Dobrá, co máš proti mně? OK, to zní jako plán. OK. Dobrý. The spirit moves me. 60, vole. 60 korun! Český. Dire structures are No, fortified. no, nevadí. I hear and Ty obey. zmrt. Oh shit. Does it please you? 8 korun. Dobrý. Granted. Jich je zase hodně, ty Your vole. bottom tower is under attack. Ojojoj. Dám manu, v klidu. Zase Your zničil, ty bottom vole. tower is under attack. You are heard. Teď ho podržím, dělej. Ne! Proč já? Tak jsem dead, kámo. Zmrt. Co to tady, vole, co to tady? Hajzle, more, máš plný život, já měl aspoň, vole, když jsem zdra, tak jsem měl 3/4 ubranýho, ty vole. Your top tower is under attack. Já jsem v klidu, vole, protože, more, nevím. Ty vole, to je frajer, ty vole. Work here is not yet done. Kebab, ty vole, Sven.
Sveňák, ty vole, tak pojď. Ukaž jim. Plesknu si s tebou, výstřelci frajer. Rozdíl od nich, ty vole. Takový šrotů, ty vole. Ty píčo, ty píčo. Ty píčo, tak tady se to nějak rozjelo, vole. Oh shit, to má Sven, doufám. The shades direct. Nemá. Dobrý, ty vole. I hear. Do stejnou vzdálenost, takže bych mu ani si nějak nepomohl. To... Prdele, ty vole. I go. Vedle, to prostě hraje na Pudgeho, ale není Pudge. Ty píko, tak pojď. Dělej! Ví ho. Ví, bacha, bacha, ty vole. Šefe, neser mě. Čo, já ti pomůžu. Já ti pomůžu. Já ti pomůžu. Dobře, ty vole. Ty pičo. To bylo, ty vole. A nemám manu. The spirit moves me. Ty vole. Of course. To zabil. To zajebal. They're right. You are heard. No teda splnil. Dobře, tenkrát jsem zbil, nebo nezabil, ani nezbil. Spíš jsem byl asistent toho zbytí, ale to je jedno, já jsem v pohodě, techničák, ty vole, tady už jede bomby. Ty vole, So say pojďte. the spirit. Je level 11. Já ti pomůžu. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, to zbiješ. Dobře. I go. Dám si pro tady toho. Dechláka. Asi pro něho jdu, vole. Ojojoj, jak mě vidíš? Ty zmde, vole, zdechlej, ty zmdopse, vole. Shades, guide me. Jej, Sky, vole, Your middle nevím, co tower mluvíš. is under attack. Tak pojď, kde seš? Pojď. Kde seš? Pojď, děláš machry. Dělej, Yes. kde seš? Tady jsou, tu seš. Tak jsi mrtvej, vole. The shades empower me. I hear. No nic, rest in peace. Granted. Shades, guide me. No to už prodám, vole, to už ne. To už nemá cenu. Tak už máme tady to celý. Dobře. I hear and obey. Your time comes. Scepter. Yes. I accept. No dobrý, takže. Jde pak nějaký bazeran na to, jak se to jmenuje, na párek. As you wish. Tu je nekroskopická tuška. Dělej, no, ty vole, ty seš dead, šéfe. A ne, já ti pomůžu. Ne, nepomůžu, to je Viper. Jo, zbiješ, já ti věřím. Pojď, jdu pomoct. Dělej! No, ty vole. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower. Takže, počkej, co já musím teďka udělat?
Já si asi koupím neviditelnost, když na to tak koukám, že jsou tady úplně všichni neviditelní. I hear and obey. Takže asi tak, ty vole, počkejte, kdo zase tady ten střítek, ty vole. Střítek doby, ty vole, co zkoušíš, ty vole. Nepovedlo se mi to, chtěl jsem to vyžrát, ale to je jedno. Invisibility. Takže, teďka kam? Abych si šel podívat tady. Of course. Tím hezky tady. The enemy's middle tower has fallen. I accept your Co guidance. to? A ten neviditelnost, ale to je jedno, já jako... Mě jinak nikdo nezabije, jako, já mám jak kdyby, protože mám asi 100 hápek, tak mám jakože 2 životy. Ale stejně jako můžou mě zabít, ale tak když si prostě spletou, tak jako... Prostě vole... Když prostě spletou, tak je to jejich chyba, vole. Že si jsou dementní, jakože, vole, to tak když asi začneš drát to kuře, tak asi to jsem já, ne, vole, tak. To úplně logický docela, ne, jako. Oj, tam jich je nějak hodně. I go. Tam jich je nějak hodně, to se mi nezdá, toto. Yes. To se mi vážně nezdá, vole. Sráčko. You are heard. The enemy's top tower OK, has tak fallen. pojďme tu třeba. Oh shit, clock nigger. Takže mi to furt přidává, vole. Je to furt přidávávka, takže ono to je vlastně, kdyby mi to nic neubralo, protože vlastně... I accept your guidance. Nahoře jo, Clockwork, ten druhý robítek, vole. As the shades direct. To je ten druhý chlapeček a to je Tinker. To je tenký hovno, vole. Nekroskop, to nechám. Granted. Protože OP docela. A já hledám toho tady ten buzík, vole. Of course. Tak ten je kucht, vole. To You prdele. are heard. Kde je, vole? Shades guide me. Tady byl někde, jsem slyšel výbuch. On šel tady někde, debil. The spirit moves me. Už je tamhle, jo. I No hear vůbec jsem ho and chtěl obey. zabít já, on prostě odešel. I go. Bych to jako takhle obešel, jo, ale já mám pocit, že tady mají věž. No. Trošku aspoň zrychlíme, protože to je fakt jako... So say the spirit. Je mrtvej, ty vole. I hear and obey. Já The jdu spirit moves zbít. me. Dělej, pojď. Nemo. Čo podržím. Dělej, ne, se boj, ne, já jsem nutěnej. Okay, tak. Máme i to druhý. A jiný boty bych si mohl koupit, tady ty už jsou takový pomalý. The enemy's Když se bottom kouknu na tower všechny, has jak jsou fallen. rychlí. As the A shades on má tady direct. ty. I go. Ne, dobrý, já jsem si dělal stan. Granted. OK, už bych to chtěl docela dohrát.
Jako, ne zase tak dlouho, jo. Ale nechci, aby to video mělo zase 40 dnů, vole. Tak pojď, Tinkere, vole. To by jsem viděl jenom jednou za tu hru. To přidává stejnák, vy buzíci. No tak vole, tak to čau, vole. Jak? No, umřel stejnák, že prostě, vole, 3v1, kámo. To kdyby dal, tak u mé, vole, nevím, Magor. The enemy's middle tower has fallen. No, tak jako, hele, kucí, vole, já tě vidím, ty vole, smrdopse, vole. Počkej, on si dá to, vole, nekro, vole, negro, vole, negro. Yes. I accept your guidance. Ty dopse, vole. Hej, come bring here. Dobře, to je on, ty vole. To je kebábek, ty vole. Když tady to prodám, tak ještě sejmu tady ty hamouny. A víš to. Bych na to měl mít, ne? Jo, dobrý, to mám. No, ale tak ještě jako bych si mohl ještě ty 2000, no, na tamto. Jako počkej, tady to trošku paralyzujem. Postaví ty malý skelíky, vole, no, to je buzí. A mě to je jedno, jakože. Ty vole, tady no mé třesou se zemi z toho, ty vole. Techníš, ty vole. Ty po něm nejdeš. Nejdeš! Sviňa jedna mi dala eterický TPO. Jde, ty vole. Ty vole, ty jsi dopse, vole. Pojďte mi pomoct! Já ho nezabiju sám! On moc těžký! Ty vole! Ty pio! More! Ty vole! Já jsem měl neviditelnost, jsem úplně kreten, ty vole! Jsem měl neviditelnost! Já jsem krytno, ty vole! Pičo, já mám neviditelnost a já vždycky, když fightím, tak si na to nespomenu, protože jsem úplně debil. Kreten! To jebu, ty vole. Ach jo, ty vole, nekroskop, ty vole. Tinker mi dal za 88, jo, ty vole, to je frajer. Teď mám 2,5? Co to je, kamo? Hej, jak to, že mi dal za 28? A to mi dal za 88 a umřel jsem, když mám 2,5. Ne, já to seru, ty vole. Ale vy kebábkové, ty vole. Si myslel, že to je ten kreten, ty vole. On tam šel jak kdyby, ty vole. Tomu nebudu vyjadřovat. Nebudu. Fakt debil. Díbil. Díbil, pašel na chuj. Jo, tady. Okay. To jsem ho vyžral, protože vole, už mě to sere. Hey bro, don't do that. Hey bro. Střílej, číkej, ty pito. Pomoc, já jsem chtěl být rodina. Ne, to je bozera. Tady je. Kde je? Tady je. Dělej, zabij ho. Dělej. On je celý elektro, vole. No. Toto je elektro, ty omezení,
Nebudeme zpívat. Úspěch je hroznej. No, ty vole. Už jako co, vole. Dostal takový petardy, ty vole. No nic, ten Sven už je moc. Ten už je moc nafetovaný, vole. Ty pi... Tu je, jo, to je on, kámo, já jsem zalej, už tady po mně jdou, vole. Asi bych si koupil něco na poškození. Takže tohle. OK, už jsem trošku rychlejší, jako nestěžuj si. Já tě viděl. Myslíš, že mě vidí? Když pojďte tady na něho. Oj, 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 oh my baba. Nibri mama mamo. Ty vole, ty dej pokoj, ty vole. Šmakoune, ty vole. To jsi neubralo, vole, už měl ten štít. No to je jedno, hlavní je, to skoro dostali. A je, jak to, že nemá manu, vole. Co? Co? Je tohle. Není pomoc, no ty vole, ve třech se to táhne nejlíp. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojďte na něho, jo, tam 3 lidi, ty vole, typek tam skočí, ty vole. Kdyby tam byl mošpik, ty vole. No, dobře. Ty vole. To je frajer, ty vole, to je frajer. Ty vole, ten tam skáče, ten se toho nebojí, ty vole. A pak přijde, vole, strejda, vole, lahve. A říká, že je Sigma. Asi bych se taky teleportnul na tady ty borce. Radši. Abych neumřel. Protože techničák už umřel. Nebyl. Zničte tohle, vole. Tu sadu nekroskopickou, vole. No, to je dobrý, já jsem se lejk, že to je ten. Dělej, go útočit. Ty koko. No, jdi do prdele. Dělej, zbij ho. O, monster kill, jo. Kde jsi to vzal, ty chlapečku? Máš být ve škole, náhodou. Oni už 4, ty vole, no tak to už nejsi ve škole. Ale tak jak to, že nejsi v družině ještě? To ještě je, ne, družina. Ty vole, jak to? Debílek. No, dostal stejnak petardy, vole. Od takýho trady, ty vole. No, debil. Pašou debil. Ty vole, godlife. Ty vole, tak to je fakt jako god. Umřel god. No tak já zdravím, vole, já mám 1000 japek. Proti ním to nic nejde, vole, to je konec. This is the end. Hold your breath and count to 10. Prostě s nima, vole. No, říče. Česky. Hezky vyhýlujem, počkáme, mám ještě pergamen, počkáme 7 sekundesky. A potom jdem do bitvy, vole. Not ready? Už je to ready, vole. A normálně přímo ready, ty vole. No tak ty jsi mrtvej, ale. Ty Magore! Ty Magore, jak to, že může mít dominating, protože se furt, vole, utíká schovávat, vole, debil. No vole, takže už to hrám 28 minut, je to super. Takže. On the sand! He's coming from Hollywood. There is a tinker, where are TPO? Jak to, že mě vidíš, negre? Ty omáčko jedna, ty vole. Počkej, já ho jdu zbít. Where are you? To je debil.
skoro. Jdem, dělej, pojďte to zničit už. Dělej, jsou dva, vole. As you wish. Ty buzeranti, ty vole malí, co chcete? No vole, kreten. Pojďte to zničit, ty vole. Tak, ty seš gangster. Dělej! Dělej, neviditelnost, 12 sekund, jsi posral. Mrtvej, ty vole, co jsi myslel? The spirit moves me. Ty vole, bacha, vykoupil se, out of nowhere, vykoupit se. The enemy's top tower. Dělej, no. The enemy's top barrier has fallen. Pojďte, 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 pojďte. Magor. Jo, podržím. Ano. Radiant victory. Ty vole, to byla výhra, ty vole. Sladká výhra, ty vole. On tak nejlepší hráč typu bude Sven, druhá bude Drow Ranger a třetí bude Queens. Nebyli tam ani jeden od nich, protože byli totálně špatní losery, úplně v prdeli byli. My zabili dvakrát, protože mi nikdo nepomohl. A to není výmluva, ale přiznám, ty 2 killy jejich byly dobrý, zabili. A tak je to jinak, ale ty vole, není tam Drow Ranger, je tam Tinkro. Ale Queens tam je. A takže 2 predikce byly, no. Takže jako dobrý. Ještě jako si byli dobrý, takže jako jo, už nic nemůžu pozorovat. Ale všem dám like, byli dobrý. No a tohle to zase konec videa. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak bych byl moc rád za like a hlavně za odběr. Protože těch odběrů moc nemám a fakt by mě to podpořilo a měl bych chuť natáčet další videa. OK, tak tohle to bude vše a uvidíme se u dalšího videa. Čus.